Vážení přátelé, máme ho. Po 8 letech čekání vám můžu představit nový lexikon. Na 104 stranách najdete 58 pohádkových bytostí, které jsem všechny nakreslil já. Řekni, že jsem to taky psal. Cože? Že jsem to psal. Vždyť jsem to kreslil já, pane ptáček. Řekni, že to psal. Ty to kreslil. Jo. Pan ptáček to psal, já jsem to kreslil. Obrázky jsou perfektní. Texty jsou taky docela... Texty se povedly. No co se povedly, je to sranda. Třeba tady můžu ocitovat. Pane ptáček, když já neumím číst. Jakože to čtu. Čert v uhlík je nejvtipnější pohádková bytost. Může pít pivo teď už. To tam není, to tam je. Či co tam je? Co tam je? A to já nevím, ale nevím číst. Lexikon je za zaváděcí cenu 150 korun. Což je strašně nízký, už je obrovský zájem. Podívejte, už se ženou. Já jdu prodávat. Nebojte se, máme jich dost. Kam jdete? Tady to prodáváme. Za 150 korun, to je levný. Za 104 stran kvalitní zábavy. Tak já nevím. To je marný. Myslíte, že si to někdo koupí, pane ptáček? Dělal by to nějakou reklamu? Co si myslíš, že dělám? Točíte vzpomínkový video? Prosím tě, listuj. Vejš tu ruku, vejš. Je, pohádkový dědeček! Viděl jste ho? Dej tu ruku vejš trošku. Kterou, tuhle? Ne, jako za chůz, prostě pojď. Mě jde ta druhá ruka s tím, protože jak to držím oběma, tak... Povol ty ruce a pojď normálně dopředu. Ne, na trošku to nadzvedni. Tak. A teď listuj, ať přirozeně jako. Přirozeně. Ruce vejš trošku. Ještě vejš. Tak. Ne. Níž jako trošku. Níž, no jakože do toho koukáš ty. Tak, to je ono. To je přirozený. Jo. A můžeš dělat nějaký jako je, aby se podívalo. Je! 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 Já jsem do něčeho šlápnul.